Čus Pokémon trenéři, já jsem Myšan a vítám vás u třetího dílu naší epické Pokémon série 151. V téhle videosérii sbíráme celý Master Set krůček po krůčku Scarlet and Violet 151, což je za mě ten nejhezčí set za posledních několik let. V prvních dvou dílech jsme s naším setem už docela pěkně pohry. Už tam máme i nějaký slušný karty, ale pořád nám tam velká spousta hitů a pěkných karet chybí. A to se v dnešním videu pokusím napravit. Mám tu pro vás opravdu něco speciálního, a to konkrétně tenhle krásný box plnej tynek. Jsou to vlastně mini tynky 151. V tomhle boxu je 10 tynek, 10 plechovek. V každé plechovce je jeden hrací žeton, ale hlavně, co nás zajímá nejvíc, v každé plechovce jsou 2 boostry, to znamená, že tady držím 20 boostrů, určitě plných pořádných hitů. A já se na to strašně těším, protože za mě je tohle rozhodně ten nejhezčí produkt 151. Mám od toho mega moc velký očekávání, takže doufám, že mě to nesklame a padne aspoň 5 hitů. Takže držte mi palce, napište mi dolů do komentářů, co si myslíte, že padne z téhle krabice, anebo co padlo vám. Pokud jste rozdělávali aspoň jednu tynku anebo více, tak všechno mi to pište dolů do komentářů a teď už like, odběr a jdeme na to intro. Kde začít? Rozbalíme si to. Krásné barvy. Všude samý Pokémoní. Aha, to se tady... Tak, tohle je náš box. Dámy a pánové, jdeme na to. Držte mi palce, ať padnou fakt pěkný karty. A my si tady ty plechovky vyskládáme. No, máme tady takový krásný tynky. Wow. Pěkný. Vždycky ty Pokémoni jsou jakoby vystouplí, vypadá to fakt jako velmi, velmi pěkně. Začneme Gengárem. Tak, jo, jdeme na to. Tak, je to krásná tady tahle mince, vypadá fakt pěkně. Tady za prvý tohle celý pak tvoří jako tady tenhle obrázek, který tady vidíte, tak vy si ho z toho můžete poskládat. Základní zajímavost. A teďka tu máme konečně ty boostry. Tak, tohle dáme zpátky. Tak a musíme pohnout, protože těch boxů je jako fakt hodně dneska a boostrů samozřejmě taky. Takže jdeme na to. Dámy a pánové, první balíček, začínáme, jdeme na to. Kakuna, Polivák, Ponyta, Pikachu, Snorlax, Sandslash, Hunter, Vulpix, Reverse Holo, Gloom Reverse Holo, Beedrill Holo a Basic Energy. OK. Slabý začátek. Hej, prosím, já bych aspoň jednoho toho drahýho Charizarda a full artovýho a pak jednoho toho EZR-kovýho Charizarda. Tak, Nidoran, Abra, Diglett, Drowzee, Kadabra, Ivysaur, Slowbro, Moltres Reverse Holo, ten mi chybí, Mankey a Arbok EX. Yes, to je první boom, co potřebuju. A Holo Energy. Super, ale Arbok EX, tyjo, ten je pěkný, ten určitě půjde do slívu. Tady kartička, co nám chybí a určitě nebude úplně levná. Tady ty EX Full Arty, tak jsou většinou docela drahý. Můžete vidět 2 hvězdičky, to znamená, že už to nepadá tak často. A mám radost tady z toho Reverse Holo Moltrese, protože toho nemám. Tak, ještě tady máme plechovku s Meowem, tak tu si rozbalíme. Jako druhou. Protože cítím, že tam bude jako velmi dobrá karta a že budu mile překvapený.
No, zase krásná mince, kartička a 2 boostříky. Tyjo, ty tam držijou. Ty tam držijou, těm se nechce ven, tam bude drahá karta nějaká. Z těch plechovek, z těch tynek mám jako fakt radost. A sehnal jsem to i za tu docela dobrou cenu. Napište schválně do komentářů, kolik si myslíte, že stojí taková krabice tynek, takový Think Box, nebo oni tomu říkají mini tin display, nebo tak nějak. Senchuru, Seal, Doduo, Tentacool, Gloom, Clefable, Ductrio, Reverse Holo Onyx, toho nemám, Reverse Holo Glowlit, Jolteon Holo, Basic Energy. Tak. Slowpoke, Magmar, Horsea, Abra, Sandslash, Hunter, Goldeck, Squirtle Reverse Holo, Growler Reverse Holo, Vaporeon Holo a Basic Energy. Já potřebuji pořádný bangry, aby padaly, pořádný šupy, takže jdeme na to. Krásná bojová mince, pěkná zase cedulka, 2 boostry, necháme to v tomhle, tak to bude pěkný na výstavku, tady ty tinky. Tak, jdeme na třetí tinku. Abra, Diglett, Drowzee, Bulbasaur, Giovanni Charisma, Raiden, Rigid Band, Pinsir Reverse Holo, Lickitung Reverse Holo, Vaporeon Holo a Basic Energy. Zdá se mi to, anebo ten Vaporeon padá ty vole v každém druhém balíčku. V každém balíčku mám Vaporeon Holo. Vždycky z jedné strany to jde vždycky otvírat jako mnohem líp. Správně bych měl dělat ještě card trick, ale to mi přijde zbytečný. Charmander, Spearow, Bellsprout, Magikarp, Fearow, Onyx, Dragonair, Dugtrio Reverse Holo, Seal Reverse Holo, Beedrill Holo, Basic Energy. No, pořád nic. Tohle je jeden z mých oblíbených Pokémonů, Dragonite, a byl to vlastně první vzácný Pokémon, vzácná kartička, co jsem v dětství měl a všichni ve třídě mi úplně ho záviděli. A druhá byla Holo Zapdos, jo. Druhá kartička vzácná byla Holo Zapdos a toho jsem měl taky strašně rád. Ty legendární vlastně 3 ptáky mám taky jako mega rád. Jinak úplně mega moc jsem laboroval vlastně s nastavování světel ve studiu a nastavování kamery a doufám, že to ostření bude mnohem lepší než předtím a že mě úplně krásně ostře vidíte. A jestli ne, tak budu fakt naštvaný, protože to posledně, co se mi stalo, tak vlastně na tady to rozbalování kamera vlastně, co bere můj obličej, tak vůbec se neostříla, ale vůbec. Musel jsem to trochu doladit jakoby v programu, ale ani tak to nepomohlo. Takže doufám, že to bude dneska mnohem lepší. A jdeme rozbalovat. Caterpie, Eevee, Doomfossil, Weedle, Pinsir, Billtransfer, Golbat, Venoman Holo, RHčko, Shellder RHčko, Aerodactyl Holo a Basic Energy. Zase nic. Prosím, já potřebuji dobrou kartu, prosím. Moc prosím, potřebuji dobrou kartu. Jinak budu moc smutnej. Potřebuji pořádný hity, aby padaly. Vulpix, Magnemite, Caterpie, Eevee, Daisyhelp, Venomet, Rapidash, Staryu Holo a máme tu první SAR-kovou kartu Caterpie, sice je to jedna z levnějších, ale je to tam. Caterpie, krásná karta. Pěkná, krásná karta. Ukážu tady detail. Tam ji navíc ještě k tomu chybí, takže za to jsem jako mega rád. A pak tady máme Holo Moltrese. Lidi, já vás fakt poprosím, nahažte mi sem komentáře a nahažte mi sem lajky a odběry, protože vás to nic nestojí a mě tím strašně motivujete na práci na další videa a posune mě to pak mnohem dál. A hlavně mi pomůžete s YouTube algoritmem, takže ještě jednou díky moc, like, odběr a jdeme pokračovat.
Ekans, Cubun, Vulpix, Magnemite, Parasect, Cloyster, Giovanni Charisma, Machamp, Reverse Holo, Flareon Reverse Holo, Starmie Holo a Basic Energy. Tak Bulbasaur, Slowpoke, Growlithe, Geodude, Hitmonlee, Hypno, Wartortle, Ponyta Reverse Holo, tu myslím nemám, Psyduck Reverse Holo a Weezing Holo. Popřejte mi trošku štěstí, protože zatím 2 pěknější karty, ale já to potřebuji víc, potřebuji Charizardy, potřebuji Blastoise, potřebuji Venosaury a hlavně chci toho brutálního Zapdose, který je jako fakt krásný a v pozadí má vlastně Moltres a Articuno. To je úplně super karta. Charmander, Spearow, Rhyhorn, Magikarp, Dragonair, Seadra, Kabuto, Reverse Holo Onix, Reverse Holo Drowzee, Beedrill Holo a Holo Energie. Tak prosím, tvůj, Rattata, Squirtle, Lickitung, Venomet, Persian, Mach, Daisy's Help, Reverse Holo Deepgong, Reverse Holo Machoke a Holo Raichu, toho taky nemám, takže super. Takže Rhyhorn, Magikarp, Oddish, Monkey, Bill Transfer, Golbat, Leftover, Abra Reverse Holo, Lickitung Reverse Holo a Wigglytuff EX. Nidoran, Gastly, Paras, Voltrop, Rhyhorn, Exeggutor, Regigigas, Exeggutor, Reverse Holo, Groom Reverse Holo, Aerodactyl, Holo. Drowzee, Bulbasaur, Dratini, Growlithe, Kabuto, Gloom, Dugtrio, Clefairy Reverse Holo, Victreebel Reverse Holo a Beedrill Holo a Holo Energy. No, tak z toho už začínám být docela smutnej a já nechci být smutnej. Jinak musím uznat, že Pokémoni jsou docela droga a že to jako, jestli máte rádi svoje peníze, tak nezačínejte sbírat Pokémony, protože jak otevřete jeden balíček, tak je to velký špatný, jako fakt velký špatný. Magmar, Shellder, Bellsprout, Gorsey, Ivysaur, Slowbro, Machoke, Butterfree Reverse Holo, Dratini Reverse Holo a Golem X, to ještě nemáme. Krásný full art, pěkná karta. Aspoň bych si přál teda ještě nějaký ten ezárkovej, nějakou tu ezárkovou kartičku. Tady, hele, teďka věřím, že padnou 2 nějaký úplně bomby. Protože já většinou na ty poslední a první balíčky mám štěstí. Teďka na první se to teda moc neukázalo, tak doufám, že to bude teďka na ty poslední 4. Třeba nějaký Godpack bych si představoval, to by bylo super. Godpack znamená, že tam vlastně je celá evoluce těch jakoby nejdražších karet, takže to by jako mi stačilo. To by mi stačilo. Tak, Growlithe, Geodude, Jigglypuff, Staryu, Leftovers, Persian, Muk. A pozor, tyjo, to vůbec nevím, že tohle padá. Zlatá energie. Ty kráso, tak tuhle kartu vidím jako poprvé, jakože. Zlatá energie psychická a jako je krásná karta. To jako pozor, to jsem, nebo asi jsem to nikdy jako nezbystřil, že by to jako někomu padlo. To teďka jsem zmatený, opravdu, jako nevím. Pak Marowak, Holo a Energii. Vůbec nevím, jestli mi teď padla nějaká jako ultra drahá karta, anebo to prostě jsem jako nikdy neviděl, ale
Každopádně vypadá to jako velmi pěkně a určitě to bude pěkný do mojí sbírky. Drowzee, Bulbasaur, Slowpoke. Hej, já potřebuju toho Charizarda, takže držte mi pěsti, fuj. Crowley, Wartortle, Hypno, Poliwrath, Magikarp Reversolo, Drowzee Reversolo a Electrode Holo, je. Poslední 2 balíčky, držte mi palce, prosím, ať je tam aspoň nějaký pořádný Charizard. Nebo Blastoise. Magnemite, Caterpie, Eevee, Doomfossil, Dugtrio, Haunter, Hitmonlee, Arcanine Reversolo, Monkey Reversolo, Vileplume, Holo a Energy. Diglett, Drowzee, Bulbasaur, Slowpoke, Onix, Dragonair, Sidra, Golbat, Machoke, SR-kovej Machoke a Machamp Holo. Tak tohle je taky pěkná karta. Tohle je taky pěkná karta. Hele, upřímně, čekal jsem tam aspoň o 2-3 pořádné hity navíc a doufal jsem v Charizarda. Dámy a pánové, takže tohle jsou naše karty, co nám dneska droply. A určitě to bude se pěkně vyjímat v našem albumu. Arbok Full Artovej EX vypadá velmi pěkně, je jako pěkná karta. Pak Full Artovej Golem EX. Full Artovej Charizard, který jako nepad, to jako jsem docela očekával. Tak pak z levnějších EX padl Wigglytuff, toho už máme, takže z toho radost moc nemám. Pak mi padla tahle zlatá karta, zlatá energie psychická. A fakt jsem to jako nikoho ještě neviděl, tak vůbec nevím, jakou to má cenu, musím se podívat. A doufám, že je to teda nějaká pořádná šupa, ale spíš jsem to asi jenom přehlídl, že prostě ty energie jsem moc nevnímal, takže nevím, jestli to je nějaká jako obyčejná karta. Ale jsou tam 3 hvězdičky, takže asi to nějakou cenu má. A pak tu máme SR-kovou Caterpie, taky jako velmi pěkná karta. Máme tu SR-kovýho Machouka. Taky ta karta vypadá jako velmi povedeně, jako líbí se mi. Ale pořád nemáme Zapdose, kterýho jsem chtěl, a nemáme pořád Charizarda, nemáme Blastoise a nemáme Alakazama, takže z toho jsem docela zklamaný.